a samozřejmě vyzvěme je, protože už jsou na Pakistáně a jsou ze základní školy Pivín. Má se to peruč, aby se připravili. Yourself out, looking good, toasting all about you.
Do mám teďka ruči ještě další vystoupení. Darina Matošová, Karetka, také z Karelíčky. Takže za chvíličku přijde na žaletka. Tak pozor, potlesk, potlesk, ano, už jsme se zamilovali. To byla rychlá. A může. Zůstanou tady jenom děti, co mají bálo, ne? Všichni ostatní.
všechny se na ně ví, se připraví na taktonový hlavní pomoc. A ty velké ceny, které přijde... A tady ještě jedno. Chce se vyčít. Chceš na zemi bolit. Výborně, jak se chváš. A hned po tomto soutěži, jak jsem tady řekl, přijde tak velké pomoci. No a poté se budou vydávat ceny tomboly malé. Děti, zatím stůjte na místě. Zatím stůjte na místě, jak to začne rád. Začne se taky vlíčit. Tělo prostě vypadá. Zkrátka si musíte hlídat, anebo bouchat těm ostatním. Praskněte, tak, že na něj odčupnete. Neběhá, spíš chodit, neběhá.